Ale pozor tady, chyba Kulonumiho a Jakub Hujer. Mohlo poprvé dnes překonat Koka. Alšer musí zabrat, protože tady ujíždí Lasila. Výborný Jan Špunar. Šapovaliv. Jenže byl tam v obležení Třífinu a na tohle pozor, tak to je škoda. To je obrovská škoda, protože toho odrazu od zadního mantinelu dokázal využít Alexandery Kaskiméky. Kulich nemá tohle na volej. Šapovaliv teď ano a dávají gól Češi. Není to Šapovaliv, ale je to Šimon Slavíček a ještě jsme stihli využít přeslovku 5-3. Nejsou příliš pohybliví zatím a bohužel, tak chtěl jsem říct, že to je voda na náš mlýn, ale už tomu tak bohužel není. Topireny tam zcela fantasticky našel útočníka Nymana Alexandery Kaskiméky. Ale na druhé straně Dominik Rimor! Gól! Dominik Rimon využil chyby ve finské rozehrávce a vyrovnává na 2-2. Jeho klec a teď je tady dobře najetý Šale. Gól! Eduard Šale otáčí skóre a Češi vedou 3-2. Na tohle pozor, tady je úplně volný Kaskiméky a je to gól. Teď je to ráj pro všechny výborné bruslaře a skvělé techniky. Hra 3-3 a Jiří Kulik se dostává do zakončení. A pozor, tady je zapomenutý jeden z Finů. Jan Špunar je hrdinou okamžiku. Kemmel versus Špunar. A dává. Hujer, metelesku, blesku. 1-1. Obránce Otto Salin, pro mě celkem překvapení, že jde na nájezd. Ale pozor. Eduard Šale, který musí dát. Nedal. Finové, ten kýžený bod navíc vydřeli v samostatných nájezdech.